Ahoj, tak já jsem tady za Kardanians a jak podle názvu asi... Jo. A jak podle názvu asi chápete, tak jsem tady za projekt Cardano. A náš tým se formoval někdy v roce 2017, kdy byl bull market. Zažil to tady někdo? Koukám, že moc lidí ne. A my jsme ho teda zažili, takže jsme si to užili. A přišel rok 2018 a přišel medvědí trh a my jsme přemýšleli, co vlastně budeme dělat. Chtěli jsme být nějakým způsobem aktivní, chtěli jsme pomoct adopci kryptoměn a úplně jsme nevěděli, jak začít, nebo co jako pro tu komunitu udělat. Viděli jsme bitcoinovou komunitu, která byla obrovská, Ethereum, a my jsme jako úplně nevěděli, jak se k tomu připojit, nebo jako co bychom mohli udělat. A chtěli jsme být u něčeho od začátku. Takže to tak nějak směřovalo na Cardano. Navíc jsme chtěli opustit naše joby a chtěli jsme, aby nás krypto uživilo. Takže jsme o tom uvažovali i biznisově. Takže to byl další důvod, proč vlastně padla volba na Cardano. Ale asi tím hlavním důvodem bylo to, že ten projekt přinášel kromě technologie úžasnou vizi. Jo, že kryptoměny se dneska zvrhávají do spekulace na cenu. A nám se to úplně nelíbilo, protože všechno se točí kolem grafů a taková ta původní Satoshiho vize o decentralizaci, ta tak nějak úplně už není to hlavní, co lidi zajímá. A jde to hodně do pozadí. A Cardano má výborného lídra, Charlesa Hoskinsona, a on tu vizi dokáže úžasně prezentovat a mluvit o ní a lidi ho rádi poslouchají. Takže vlastně my jsme si řekli, OK, tak my tomu chceme pomoct, půjdeme do toho a budeme lidem jakoby pomáhat porozumět této vizi. Takže jsme v roce 2018 založili facebookové stránky české, že české Cardano.cz.sk, kam se můžete podívat. A řekli jsme si, že tam nebudeme řešit ceny, nebudeme tam moc řešit grafy a ani tam nebudeme pouštět obsah každého, kdo tam přijde, něco si dá. Řekli jsme si, že ne, že tam prostě v naší skupině nebude a že se opravdu soustředíme jednak na technologii, takže popíšeme, jak Cardano funguje po technologické stránce, ale hlavně tu vizi, to znamená, jak decentralizace skutečně může ovlivnit náš svět a každého z nás, pokud my sami budeme chtít. A začali jsme psát články v češtině a protože Cardano je mezinárodní projekt, blockchain je vlastně mezinárodní, tak jsme si řekli, že to budeme dělat v angličtině. Takže jsme začali psát články v angličtině a ku podivu ty články různí lidé si od nás okamžitě přebrali a začali je překládat. Takže nám napsal Japonec, že se mu naše články líbí a jestli je může překládat. Začali překládat to samý nějaký Španěl, takže naše články najdete i ve španělštině. No a tak to pokračovalo, založili jsme si Twitter a tak. Takže dneska vlastně Cardano už běží na proof of stake, takže my jsme pool operátoři, provozujeme několik poolů, takže nás to v podstatě živí. Jsme tři, já, Lukáš, Bárta a Pepa. To je hlavní tým a máme ještě nějaké další členy, například na facebookové skupině, ti, co tam jsou, tak asi znají Ríšu Havlíka. No, potom vytváříme nějaké komunitní nástroje a to je asi v kostce všechno. Máte nějaké otázky? Ano? No, jsem tady já, Pepovi se úplně nechtělo a Lukáš je po operaci očí, takže taky nemohl. Takže taková větší parta. Ne, tak mám tady kolegu z Polkadot a myslím si, že nedivil bych se, kdyby tady byl někdo další, kdo provozuje Cardano Pooly. Je tady někdo takovej? Není. Nějaké další otázky? Tak vám děkuji.